Nazdar lidi, vítám vás při dalším videu, dneska to je další díl, jak jsme všimnout, hraju tady to, co hrál. Jsem měl dneska dát Vadíkem, ale Vadík má doma Peťulu, takže nemůžu hrát, takže uvidíme. A jinak mám 60, vidíte, k milionu, nevím kolik ještě tam tady vidíte, tady tu dolů. A na začátek dejte Vadíkovi odběr zvoneček, aby měl like, aby vám neunikly takový žádný videa. Se mnou ještě vám neunikly žádný videa, takže uvidíme, co půjde na to. Když vám jsem ukazoval minule Saturnitu, Tralarera, Matea, Bananiny, Banta, tady je všechno, co mám. A lidi, tady mám rostlinky, tady mám tady to, co mi dělá peníze, že a lidi, pokud chcete, tak můžete si koupit to Golda, nebo tady toho, anebo tady toho, tam mi pište do komentu, jakýho byste chtěli ode mě, nějakého brnota, to je jedno jakýho. A videa budou dělaný vždycky, takže uvidíme, že kdy udělám videa, nějaký shop, ale to je Banan Guis, nevím co to je ani, tady je nějaký shop ještě, který jsem ještě neprohledal ještě, nějaký 50k, nevím ani co to je. Asi pak něco z toho koupím. Ale jdeme pokračovat, takže lidi, kdy budeme být brainroty. Tady dáme peníze. Jdeme být brainroty. Tady toho brainrota nemůžu nějak zbyt prostě. Máme ho? Kouknu se. Máme ho, yes. Takže ještě ho neprodávám, ale vidíme. Ještě ho neprodávám. Tady toho bych chtěl, no. A nemám baseku, takže to nebude asi to měl stihnu to nebo ne? Já si myslím, že si to stihnu, ale no, nestihnu se to, protože mi tam byla reklama. Tady toho asi nedám, no. Tady to nepůjdu už tam. Takže asi tak, no. A lidi, pokud chcete další takové videa, tak ho běžte dolů a dejte like, zvonček, protože aby vám to žádný videa takový neuniklo. Z Brainrot, nebo nějaký další videa, ani unikly. Takže tak. Já mám tady zlatý brainoty, ale nemám komu je dát, takže pište do komentu, kdo by chtěl nějakého brainota ode mě a já vám ho dám klidně, takže pište do komentu, jakého brainota byste chtěli. Já vám ho daruju, takže napište, kdy byste chtěli brainota. No, máme ho. Jo, a nemám ho, nebo nemám ho. Nemám ho, aha. Jdu ho prodat tomu pánovi. A Vadíku, když máš brainoty plný, tohle tady to, tak běž Ečko, a dáš to první. Abys věděl, no. Tak, abys věděl. Tady mám lopatu, když tak. Kdyby chtěl něco dělat, ale to nemůžu. Bohužel tady ten rabbit, když to máčknu, Ečkový, tak mi to napíše jeden, nevím čeho, asi, že nějakého brainota. Když se rabbit, tak tady to musím mít, babiny kusiny, ale já tady ho nemám. Takže něco se nějak nepovedlo ho prostě získat. Takže nevím, jak to děláte, víte, že ho získáte, ale uvidíme.
A získáte něčím. Ne. Já dělám lopatu. Aha, či lopatu. Tady to. Pálku. Palicu. Dobrý. Nezískal jsem, to nevadí. No. A lidi dajte Vladíkovi odbazmaneček, aby se dostal k odběru. Tak mu dejte odběr. Aby se dostal k odběru. On si to fakt zaslouží. Vladík si to fakt zaslouží odbazmaneček. Takže napište něco hezkého do dokumentu. Sami ty si brainoty padají, nevím proč. Dobrý, mámo. To je diamant. Balena kapučina. Že bych dal za Matea nebo za něco. A to prodám. A to dám tady. Dobrý. Tady toho dám tady. Dělá nějaké peníze, doufám. Aspoň něco. No, nevadí. Tady to prodám. Kolik mu dát peněz? No, mám málo, nevadí. Bejsku je prázdně nějak. OK. Koukneme, co mají v ostatních do bejskách. Ostatní mají tady to. Jeden má dokonce i vlastně brenoty, já to vám ukážu. Tady mám tanky, nebo co tady má. A tady hraje i Peťu a tady to hraje, takže to píše mu do dokumentu. Natáčet do videa, protože Peťu ona natáčela videa už. Takže mu píšte do dokumentu, že má natáčet nějaký videa, protože už nedělá žádný videa, takže mu píšte do dokumentu. Ale rychle, aby udělal nějaký videa. Takže tak, a díky jsem chtěl říct, že budeme mít merch, tady ten merch, Popkoj, takže si budeme možná kupovat merch, takže si kupovat merče, mikiny, trička, napište, to ještě bude, takže děláme merče, určitě, a uvidíme se asi nevím, kdy se uvidíme, ale uvidíme, takže nevím, pokračovat v videu, takže a pokud chcete fizzy drinky, tak pište nejlepší do pokud chcete fizzy drink malina, Utraboris, nebo malina, nebo tropical, tak pište, nebo fizzy bonbony, nebo fizzy jelly, nebo nějaký pití od Fizzyho, tak běžte do nejbližší večerky dívat, tam děláte radost. A ono, tady ten, nebo se jmenuje mi dal tady toho Brenota, ukážu mu, který on mi dal Brenota. Takže on mi dal tady toho Brenota, on mi dal tady toho Brenota, tohle mi dal. Takže fakt moc děkuju, kamo. A uvidíme se asi někdy, ale uvidíme, takže bacha na něm. OK. Nevadí, nezískal jsem ho, ale to bych chtěl získat. No, to jsem nestihnul, no. Tady vidíte za vás tady ty furiky. Bych chtěl podat tady ty furiky, ale to nejde. Už tady to nekupujte, to se vám neoplatí. Nebo to obejděte tady to dookola nebo to prostě preskočte. Takže tak a my jdeme pokračovat a máme jedno, tady co je to nemusím dělat, tam si takovou maličkou pauzu. Lidi, jsem měl říct, že budu mít merch. Tady ten merch, až budu mít ten merch, tady bude 9, 10, 12 a tak dále. A bude tam celá fyzikluce, že pokud chcete, napište mi do dokumentu, jestli chcete Vadíka, Petra Trfka a mě, Popkoje, Makurek 9,
Slimákos a Popkoj, Fyzikru, tam mi pište do komentu, že byste chtěli a aby on by říkal, že uděláme Fyzikru, takže vážně pište do komentu, jaký byste chtěli od něho videa. My pokračujeme a tady ta lopata nevím na co je, když se na to kouknu, na co je ta lopata. To je to slabý, vole. Dobrý. Tady to vymažu. Taky peníze za to. Tady je strawberry. Tady je. Tady to si prodat, hej. Proč to nekoupil? Komu, ale... To... Jsi až prdel, ne? To nekoupil. To já jako vyměnit tady to. Ho. Nechce někdo tady toho? Alo. Nechce někdo tady toho? Kde je ten kamaráš? Kamoš? Kamo, hej. Nechceš tady toho? Nechceš tady toho koupit? Halo, kámo, halo, maď tu dom. Maďar, ne, nic. Jdeme dále, jestli někdo nebude chce koupit, tak se tady nechám ještě v indexu. Halo, nechce někdo kde to koupit? Halo, halo, teď nechce to někdo koupit, halo, halo, nikdo. To je dobrá, co? Proč nikdo nechce tady koupit to? To je smůla. Kamši, kde to zasadíme? Tady to zasadíme, je to vybavení. Co tady budu já to dělat, vole? Nikdo nechce. Ale ty nespí tam. Nikdo tady to nechce, no. To je smůla. Tak, dobrý. Tak. Tak. A tak. Ten jde pryč, ty vole, šprdel, ne? Kámo, tam že utíkáš, budeš můj, mám. Říkaj. Nebude můj, škoda, tady ten nic. Že Melo nic nedělá vůbec, jako. Nevadí. Budou mít? A nebudou mít. Sakra. Nevadí. Ty vole. To je ty epický ksí jako. No nic to nemá být.
Zabud se. Ten melon, vole, nic nedělá, vole. Jako? Tady ten melon nic nedělá. Vůbec. Není možný. Ja. Nej. A jo. Ja. Ne. Dobrý. Dobrý, fuj. A víte, jaká je jako zima lidi? Fuj, zima. A ne, se dělá si prdel. Není zima. Kravo, ten týňové jede, vole, někde. Máma. Nic, nemám ho, nevadí. Chci zase patná, počkejte, jednou budu prosadit. Tady jdu. Dá mi sem. Tak. A dělej něco. Nic. Že by? To je jedno. Máme bez peněz, tak co? A miliony ještě, no. Peťa má miliony. Bavadík má kačka už. Musím koukat na to video. Paráda, super. Jak to dělá, vole, Láďo? Jak to děláš, Láďo? No. Jinak dneska mělo být video s Vladíkem, ale on dělá video s Peťou dneska, takže video dneska nebude. A doufám, že dělá někdy taky video se mnou. A uvidíme, jestli dělá něco na mě. Nejedno. Jestli něco udělá video. No. Uvidíme. A nejde vůbec, nejde. Silně moc brejnoty na mě. No. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr zvoneček a nezapomeňte si kupovat můj merch, který vyjde až někdy, ale vyjde merch, takže merch bude. A ještě jenom tak moc děkuju za spolupráci Tomáši a Petr Drevko a Vadík Drevko. Děkuju moc. A uvidíme se asi v dalším videu, kde budu hrát nějakou jinou hru, protože když jsem tady to jsem hrál už několikrát, takže video bude další z jiné hry. A vrátíme se pak tady ty tyhle že se vrátíme, takže
lajkujte, sdílejte a svým kamarádům a like a bez zvoneček, aby vám neunikly žádný takové videa, takže ještě do vás. Mějte krásný den, čus, bus, autobus, jako, čus.